Ahoj, já jsem Xero a vítám vás u recenze na stroj T55A. Tier 9, prémiový nebo obohacený střední tank hybridního národu. Tento stroj se objevil dnes 7. září, někdy ve 12, ve 13 hodin odpoledne. V herním obchodě za nemalou částku $80. Tato částka, pokud nakupujete přes Steam, tak se to vyšplhá na 80 €. Takže tento stroj stojí přes 2000 korun. Ano, je to opravdu hodně, ale je to opravdu symbolický tank, je to stroj legendární, je to stroj, který byl opravdu používaný taky právě tady v Československu během válečného období 50. Vlastně za období druhé světové války. A proto jsem si tenhle stroj pořídil. Už jenom z principu, jsem sběratel prémiových strojů, ale je to taky opravdu něco, co chci mít opravdu v garáži. Už jenom podle názvu a podle vzhledu T-55A je, dá se říct, takřka jasný, že to je úplně přímý konkurent klasické ruské T-54 na 9. týru. Vidíte, že to je vizuálně velmi podobný. T-55A byla historicky vlastně vylepšená verze právě T-54 a na PC vodku je tento stroj německé provenience, jakožto ukořistěný tank německými vojsky. Nicméně tady v Blitzu nás sám tento stroj objevil jako tank hybridního národa, což je trošku škoda minimálně kvůli tomu, že nemůžu namontovat žádné národnostní kamufláže, v čemž se docela libuju, dávat si na tanky jenom kamufláže, který mají ty určitý národy, ale to je úplně jenom malý detail. Řeknu vám něco málo k tomu stroji, ukážu vám M-kový replay a pak si dáme jednu, dvě naše komentované bitvy. Uvidíme, jak se bude dařit. Má to 100 mm dělo T10, ne pardon, D10 T2S L/56. Dá se říct, že to je v podstatě identické dělo, jako má T54, vlastně před 62 Ačkem, to znamená 219 mm penetrace na APčku, 270 na hitu, 50 na Hčku, 310 alfa na základní munici, 260 pak na té prémiové. Rostl s vybavením 3,17, čas zaměření 3,3, rychlost střelby 9,5 ran za minutu, reload kolem 6,5 sekundy. Úplně klasický dílo, jako máte 54, je to velmi dobrý dílo, je přesný, rychle doměřuje, má slušný DPM do té doby, než narazíte na tvrdý desítky, který po snížení, brutálnímu snížení penetrace na prémiové munici máte problém probíjet třeba i E7 Goldama do spodku. Vlastně dříve, než byl ten globální nerf Medek, kdy jim brutálně zhoršili penetraci, tak měla 54 a vlastně všechny Medka měly 330 na heatu a v podstatě se dobrý hráči hráli tě 54, dá se říct full heat, není to tak vlastně užitečný právě díky snížené alfě a hodně snížené průbojnosti. Každopádně to je, dá se říct, jenom detail. Co se týče pancíře, stroj má 100 mm ze předu na korbě, 85 z boku, 40 ze zadu. A co se týče věže, tak tam máme 180 mm ze předu, 200 na boku a 160 vzadu. K využití toho pancíře vám řeknu, dá se říct, asi jenom jeden takový obligátní tip pro stroje s tímto profilem. Hrajte v Haldownu. Schovejte si prostě vanu, aby vám vykukovala jenom věž, která samozřejmě jde probít sem přímo vedle děla. Pokud máte prostě kolem 200 a víc milimetrů penetrace, tak sem to jde probít bez problému. Dále je tady jedna kopulka, což je vlastně, dá se říct, zlepšení oproti normální T54, která má tady ještě druhou. Ano, je malá, ale jde trefit. 55Ačko tady žádnou druhou kopulku nemá, tadyhle v tom místě. Má tam jenom poklop. To znamená, že o weak spot na střeše míň, a když se budete mrcasit ze strany na stranu a popojíždět dopředu dozadu, tak tadyhle ta část jde penetrovat. Pokud se právě budete mrcasit, tak eliminujete zásah a penetraci tohoto místa. Ovšem, pokud budete stát pasivně a někdo vám zaměří sem do prostoru vedle děla, anebo právě na věž, tak to bohužel už neocinkáte. Jinak efektivní pancíř je kolem 240 mm, tadyhle dál, vlastně směrem ven od toho mantletu, už to je autobounce. Vrchní plát má
kolem 220 a 30 až 30 240 mm efektivní hodnoty, takže proti osmičkám opravdu dokážete ocinkat a osmičkám budou muset po většinu mířit sem na vanu, která je samozřejmě weak spotem. Boky, pozor, jdou probít hečkama, nebo spíš hešema, převážně britskýma hešema a taky desítkových TDček a například estovky, takže ty boky v desítkách nestujte třeba Chieftainovi nebo Conquerorovi prostě bokem. Bude vás tam párat za těch 500. Velká výhoda, kterou jsem vlastně nepostřehl, než se mi to v praxi vlastně neukázalo, je, vy máte na předku věže 180 mm, ale na boku 200. To znamená, že vy, když střílíte, takhle když střílíte, a řekněme, že tadyhle ta krabice by byl nepřítel a vy si na něj, vy do něj budete střílet, tak váš bok věže bude mít pod tímto úhlem kolem 240 až 50 mm pancíře. To znamená, že odpadá taková ta starost, když koukáte na nepřátelský stroj a z jiné strany vás může něco střílet do boku věže. Tady když vás bude něco střílet do boku věže, tak vás to s velkou pravděpodobností ocinká. Takže je to úplně skvělý stroj na takový ten brawling, to znamená, že se třeba nalepíte na S75, popojíždějte se a tam každých 5 každých 6,5 sekundy jí pošlete za 300 a ono vás bude mít velký problém trefit a penetrovat. Co se týče pohyblivosti tohoto stroje, jo, ještě k tomu dělu, 5 stupňů deprese, není to moc, takže v nějakém kopcovitém terénu můžou nastat problémy. Pohyblivost, slušně výkonný motor, nevím teď přesně, jak to je s poměrem koní na tunu, ale stroj má 805 koní a hmotnost toho stroje 35 tun. To znamená, nějaký 25 koní na tunu tam určitě je, což je hodně dobrý. Odpor terénu je takový průměrný, podle mě trošku horší než na té 5040, takže v zatáčkách a například na Alpenštatu nebo na průplavu tam dole v bažině nejste úplně nejpohyblivější, ale i otáčení je slušný, tady jak vidíte na hodnotách 61 stupně otáčení korby a 53,5 stupně otáčení věže, což je hodně slušný. Maximální rychlost 56 km za hodinu, nemáte problém se po rovině na tuto maximálku dostat a přeměstňování s tímto strojem teda vůbec není vůbec, ale absolutně žádný problém. Spotřební doplňky, klasicky sada nářadí a víceúčelový balíček a dále adrenalin. Zásoby jsem zvolil velký žrádla, tedy ty konzervy a polní dávky, protože, jak jsem zmiňoval, stroje hybridního VG národa, to znamená, že tady máte tyhle ty věci a dále vylepšený palivo, abych byl trošku pohyblivější. Vybavení, nabiják, vylepšený moduly, optika, akcelerátor motoru, vylepšený pancíř, protože je to docela slušný, a 4% k 200 mm na věži je docela, jde to poznat určitě. Vylepšený pohon děl, abych trošku snížil čas zaměření, který není úplně nejlepší. Dále vertikální stabilizátor ze stejného důvodu, nástroje, abych rychleji opravoval a prvotřídní doplňky, aby mi déle vytržel zaplý adrenalin. Samozřejmě se tady taky nabízí alternativa, že třeba místo malého žrádla nebo místo benzínu budete vozit ochrannou sadu, protože ano, ten stroj přece jen sem do boku může dostat amurek. To samý platí, že místo vylepšených modulů sem dáte obranný systém, ale mě vyhovuje tahle ta kombinace. Kamufláže, jak jsem zmiňoval, nemůžete namontovat žádný národnostní, takže a hodně se mi líbí tahle ta kombinace těch tří kamufláží, jakoby zasněžených, tohle to vypadá jako rozdrcený orel. A to nevypadá na tom tak vůbec špatně, ale za mě je určitě cesta klanová kamufláž, protože je zdarma, nebo jakoby není zdarma, ale nestojí goldy, takže to je určitě pro mě pozitivum. Tak jak s tím strojem hrát? Určitě Haldown, rozhodně musím taky podotknout dobrý kamo bonus tohoto stroje, kdy vlastně pokud se postavíte do křoví, tak ani na relativně krátkou vzdálenost vás nepřátelé nebudou schopni spotnout. On jak je ten stroj hodně nízký, tak ten kamo bonus patří mezi nejlepší hodnoty mezi devítkovými středňáky, takže určitě za tohle dávám palec nahoru. Tak, co bych tomuto stroji ještě řekl? Určitě pokud budete vyjíždět spoza nějaký překážky, třeba spoza domu, zkuste vyjet na uhlovaným tím předním plátem. Pokud vám nebudou střílet přes kolečko, kam vám dají damage, tak vás budou střílet do toho neuhlovaného vrchního plátu, kterým vyjedete a s největší pravděpodobností vás ocinkají, což je vždycky super. A jinak Haldown. Tady není nic moc co vymýšlet. Tak jo? Tak, teďka se koukneme na
v Ripley s Mkem, který jsem zahrál. Byla to asi sedmá bitva s tím tankem, šestá nebo sedmá, takže to Mko se povedlo rychle, ale taky to je zapříčený tím, že moc jich ještě nejezdí. A potom si dáme jednu nebo dvě naživo komentované bitvy. Takže rovnou se vrhneme na ten replay a v tom replay si ještě něco řekneme o playstylu s tímto strojem. Takže, je tady ta bitva. Jsem v chatě s panem Xerotátou, který si taky koupil 55ačko, jakožto stroj, který zažil v reálném životě ještě, když byl malej. Je to devítkový matchmaking, kde v devítkovém matchmakingu, nebo takhle, dobrý bitvy budete mít převážně, když budete na topu. A jsme na té strašně super mapě Alpenstadt. Rozhodli jsme se z té jižní báze vydat doleva, klasicky na metkařskou pozici. A já si tady budu hledat nějaký haldown, který bych mohl potom využít pro bezpečné střílení. Tady se teďka objeví stoková T-54, kterou on byl pod úhlem, ale ani hítem jsem jeho vrchní plát neprobil. Takže tady je opět ukázka, že penetrací ten zastroj rozhodně nějak zázračně neoplývá. Srodáta tam zkusil poslat jenom blinda, očividně trefil, protože 54 utekly HPčka. A za malý okamžik se na maině papě spotnou tanky nepřátelský, který to vzal vlastně přes město. A já jsem říkal, no já teďka tady půjdu s farmy toho Jagdtigra s tou 5-4. A táta říkal, ne, pojď se tady na farmy dozadu. Ale jakmile jsme zjistili, že na ty tanky v tom městě jedou naše tanky a že bychom tam nejspíš nestihli dojet mezi tím, co by je stříleli, tak že si nafarmíme spíše tady. Všimněte si, že kolik tady bylo stokových tanků. Centurion stokový, T-54 stoková. Když se podíváme do města, tak, nevím jestli to je vidět, ale Koenigstiger byl stokový, IS-8 byla stoková. Takže ono to bylo fakt docela dobrý. A tady sfarmit stokovýho Centuriona, který má peny nějakých 140 z kometa, prostě není absolutně žádný problém. Ta TP4 tady udělala docela joulou, malinko tady na to i doplatil, ale teďka tady ten Jagdtiger je teďka v háji. On si musí vybrat, do koho bude střílet, a vybral si, samozřejmě šel po killu pochopitelně, s tím, že jejich 550ačko, který bylo ve městě, tak nám zabilo tu P4. Každopádně já jsem si tady, mě padl roll na toho Jagdtigra. Takže už teďka tady mám 1900 damage a ještě bitva zdaleka nekončí. Tady VZ-ko, já jsem řekl tátovi, pojď jedem. Jsme jeli, padl mi krásný roll 370. A on mi dal jednu ránu a to tak všechno, co ještě, co v této bitvě udělá mě. Protože teďka Hoxerota tam dá ránu a já se ho tady dorazím. Zaručím si svůj druhý kill, 2800 damage a stoková IS-8. Cinká mě, dávám detrek, dávám jí s tátou soustřel a jedeme dál. Teďka jde Hoxerotáta ránu. Já mu dám taky ránu, bohužel jsem mu nedoklapil, však se táta hrdinsky zabije. No stokový Koenigstiger, tak co by ne, tak to, najedu se na něj. Schytal jsem teda ránu toho jejich 5-5ačka a tady bude krásně vidět obratnost toho stroje, že prostě ten stroj se drandí, nestrácí moc rychlosti na pevném povrchu, to znamená na asfaltu i v zatáčkách. No to jenom se táta naklepne a já si tady sežeru toho válečníka. Takže 4412 damage. 4 killy, není to moc na M-ko na 9C, ale berme v potaz, že ten stroj opravdu ještě nikdo moc nehraje. Takže i za 1374 base expu jsem to M-ko dostal. Mimo M-ka jsme tu taky měli válečníka za 4 killy, high caliber za největší damage. Tady legendární stušku za damáž a nějaký další blbosti. Co se týče s damagem, 6500 damage v četě, 5 killů, takže já si myslím, že celku dobrý výsledek. Koukneme ještě tady na kredity, na výdělky bez prémiové účtu. Jo, jako bez toho prémiáku to úplně nevydělává, ale s prémiákem, pokud nebudete úplně brutálně goldit, tak to není vůbec špatný na vydělávání. Tak jo, tohle byl ten replay M-kovi, který se mi povedl a vrhneme se na dvě naživo komentované bitvy. Jednu nebo dvě, uvidíme, jak se bude dařit. Takže vrhneme se hned na to. Tak, jak jsem slíbil, dám si tady nějakou naživo komentovanou bitvu, ať vidíme přímo i v bitvě, jak se tento stroj chová. A jako důkaz, že replay nebylo jenom nějaký ultra štěstí, nicméně to M-ko nebylo opravdu ruku na srdce nějak náročný.
Tak něco, co se mi s tím tankem povedlo zatím jenom dvakrát, být i v osmičkách a nejenom v devítkách. Mohli bychom jít dolů, protože tento stroj na Haldan by tady mohl opravdu fungovat. S typem 62, s Ručkem a s Centurionem, který jsou všichni v topu očividně. Ten cent asi ne, ne. Tak devítkový cent není v topu. Tak by to tady mohlo stát docela i za to. Mělo by to mít aspoň cenu malinko, jsem nějaký. Tak. Oni mají 3 metka, 5, 4, PTAčko, typa 59, to znamená, že mají taky medium setup, ale očividně jeli všichni nahoru. Takže my teďka pušneme. Jak reload 63 sekundy, deprese 5 stupňů, to může být opravdu někdy problém. A tady vidíte krásně v akci tu pohyblivost, jak jsem již několikrát zmiňoval. Ten stroj se fakt tvrdí. Co jsem ještě zapomněl zmínit, tento stroj má v základu 1650 hitpointů, což je o 50 víc než má T54. Pokud byste zlepšili ty hitpointy tím vybavením na zlepšení hitpointů, což nedoporučuju, doporučuju radši ten lepší pancíř kvůli přednímu plátu a kvůli věži, tak budete mít přes, myslím, 1725 HPček, což se myslím docela vyplatí. Tak adrenalin, hečka a borsik. Tohle to je vždycky potkat nějaký takovýhle tank, jako je borsik, a rozhečkovat ho. Tak. Borsik mrtvej, tamhle je T54. Ale já si ji teďka budu si ji všímat, tamhle už nikoho neuvidím. Takže vidíte, že ta T54 je zepředu opravdu červená, že penetrací tento stroj opravdu neokypuje. A je dobrý ho střílet, je dobrý prostě si nacházet takový pozice, aby se tanky buď probily, třeba abyste tím pádem viděli weak spoty, anebo prostě střílet z boku, střílet ze zadu, anebo střílet z latonky. PTAčko, detrek, má opravdu ještě ty 59. Pokud bych se dobře namuhloval, tak by mě nemusel probít zepředu. Tenhle stroj je super, včetně třeba dvou 55 Aček, anebo třeba T54, protože vy prostě jedete a bijete. Vy prostě jedete, máte dohromady nějakých 3300 HPek, máte velmi slušný DPM v týčetě a vidíme, že ty 59 střílí goldy podle malých damageů, co mi dává, a probíjí mě. Nicméně tady v téhle pozici na Haldan by měl mít opravdu problém. Tak ne. Je strojka ještě zakrtkovala, já jsem ho cinknul. Teďka co tady? Uvidím tu M103, že jí dám hnedka ránu. Ajaj. 59 tamhle. Bych chtěl ho zabít. Super. Je strojky se můžu nechat ještě trefit. Já je tu budu tu jestrojku ukroutit. Měla mi dá ránu, ale to vůbec nevadí. Detrek. Super. A tohle ranou si už zabiju. Tak. Bitva dokončená, 4080 damage. To byla pěkná bitva. První třída. Jelikož je tento stroj, on to není přímo premiák, ale je to obohacená devítka. Je schopný i vydělat nějaký kredity. Neměl, jo, měl jsem jednu misi za kredity, ale viděl jsem docela pěkný čísla, i bez prémiový účtu, s prémiovým číslem, s prémiovým účtem by to bylo 104 tisíc toho hrubýho, takže to je určitě nice. Dáme ještě jednu bitvu, vlastně ať to video není nějak extrémně dlouhý, a teď jsme v desítkách na mapě Doly. Mají hodně TDček, to znamená, že mě v podstatě nic moc nebude nějak, že mě nic moc nějak nebude kontestovat na věž, na tom midu, takže tam bych mohl něco zahrát. Má to padebéčko, ale padebéčko jde zase zpětně snadno probít, takže nezahraju-li to jak úplný bot, tak bych z týhletý bity mohl docela hodně vytěžit. Ten leopard mám pocit, že nemá posádku, protože je nějaký trochu pomalej a na ten kopec se nedostane určitě. Aniž by dostal rány. Dostane? Dobře. Takže dvojka, najel jsem špatně. Můžu jí střílet. Golden do boku věže. Není bez problém. Teďka budu opatrně píkovat, abych se pokusil naspotit jejich TDčka. Už si jim svítí grill, což je dobrý. A tamhle vlastně ve městě je STčko, prase a padebéčko, takže já se rozjedu. Já se rozjedu na kopec. Asi mě tady ten mouse pustí. Já teďka nesvítím, takže se tam můžu v celku beztrestně projet.
Já si ráno, tak to mě potrolilo dělo. Chtěl jsem si dát ránu do grilla. Ale Death Stara, tak to je nepříjemný. Problém je, že Death Stara vás může probít na vrchní plát. Což je špatné. Už se mi to několikrát stalo. A zase teďka ta Death Stara dlouho nabíjí a s tím Leopardem bychom ho tady měli být schopni ustřílet. A ne, tady vidíte v praxi, jak je Death Star úžasný tank. Tě vystřelí a umře. Teď jenom splashnul. Bohužel mi splashem vyřadil řidiče, což je nepříjemný. Že já teďka budu dost neobratný ještě minutu. A škoda no tohleto. Že mě splashnul. Musím se dávat pozor tady na to padebéčko, který mě očividně chce. Tak tenhle stroj, jelikož je ten stroj úplně novej, tak dostává fokus. Opravdu hodně. Už se mi několikrát stalo, že mě prostě nějaký nepříjemnosti jolnul. Klidně umřel, ale hlavně, že sel do mě ránu. On byl spokojený, tak co by ne. A teďka, jelikož jsem na ránu, tak se tady nemůžu moc dovolovat. Když musím počkat, až nepřátelé udělají chybu. Třeba ten grill až nějak vyjede. Grill vyjel. Zabil Leoparda. Track. Vypadá to, že nemá opravy. A já bych teoreticky si ho mohl na tom tracku udržet. Jo, je můj. Grill je můj. Tak asi jsem mu až teďka obnovili opravy, anebo se předtím z nějakého důvodu neopravil. Tak, řidiče zpátky v akci. To je hnedka se bude hrát o něco příjemněji. Furt si dávám pozor, teď jsem se rozsvítil, takže se schovám. Nechci umřít na toho grilla, ani náhodou. No, tato bitva se zatím odehrává docela dost pasivně. Ráno do Leoparda, poškodil jsem munici. To neměl šanci na úspěch toho rána. Náš jachpanster dal maximálně roll praseti za 1000 a omělo by to. Bohužel. Já jsem myslel, že vystřelil, ona se nevystřelil, byla moje chyba. Tak, a bitva je ve vítězném konci. Bohužel tady toho damage nenapadlo tolik. Jsem 2500 nebo něco takového, což i tak na devítku není úplně špatný. 2100 dokonce jenom, nevadí. Tak jo, takže tohle bylo T55Ačko. Asi čekáte, že vám řeknu, že se za ty peníze ten stroj vyplatí a já vám řeknu, že se nevyplatí. Je to 2000 a vlastně za 2000 dostanete jenom trošičku malilinku jinou 54. S tím, že je to tank, který, když si normálně koupíte T54, tak nebudete vůbec strádat. Ale zase je to stroj, který je schopný vydělat kredity, který má nějakou historickou hodnotu a je to přece vzácnost, protože moc lidí asi 2000 do devítky nedá. Ale to je jenom můj názor. Já jsem s tím nákupem spokojený. Takže tak. Takže jo, takže moc krát vám děkuji za sledování. Doufám, že se vám recenze na tento stroj líbila. Můžete mi napsat do komentářů, co si o tomto stroji myslíte, případně co si myslíte o celém tomto videu. Můžete dát taky like na toto video, pokud se vám líbilo. Můžete odebírat můj kanál a taky kliknout na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám neunikla další videa a převážně streamy z mé tvorby, které teďka rozhodně převládají. Streamu docela dost. Tak jo, ještě jednou moc děkuji za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.